Upická Zuška slaví velký pěvecký úspěch. Řeč je o Valerii Vylíčilové, která se v celorepublikové soutěži Česko zpívá, umístila na krásném 3. místě a ještě dostala zvláštní cenu diváků. Zbyt má kam kročí, a když mi sejde z očí, myslím, mám jí dát. Ten mladý pán, těch se skáš sám jen sám, jak zda se má tří zimou, a co ho zná, ani vám nevnímá, že hezčí než on tu chlapci jsou, mně se líbí bok, a hlavou mou dá. A zkážu každé jiné, co láskou po něm hyne. Soutěžilo se ve dvou kategoriích, solisté ve věku 9 až 14 let a 15 až 26 let a účastnilo se z celé republiky celkem 357 zpěváků a zpěvaček. Navíc v porotě vždy rozhodují známé pěvecké hvězdy. Byl v porotě nějaký známý zpěvák nebo zpěvačka? Ano, byla tam Kamila Nývltová, Daniel Hulka, Leona Machálková, a Petr Ryšavý, Jan Kopečný a různé známé osobnosti. Jak taková soutěž vlastně probíhá? To asi nebude jenom tak, že tam přijedete, odzpíváte a zase odjedete. To určitě ne, strávíme tam celý den, čekáme na vyhlášení, napjatá atmosféra, ale vždycky se to tam užijeme, takže není to na pár hodin. Kdo tě na soutěž doprovázel, paní učitelka nebo rodiče? S paní učitelkou Pavlíčkovou. Jaké písně si na soutěži zpívala? Bludička Julie, Mně se líbí Bob, Babičko nauč mě Charleston a Unikát. Kde tě v nejbližší době můžeme vidět zpívat? Tak, nově zpívám s městskou hudbou Upice a nově hraju i muzikál v Praze Eni a snad i na nějakých jiných akcích. Podle čeho vybíráš svým žákům písničky? No, podle specifik soutěží, každá soutěž má jiná specifika, takže podle toho, co která soutěž vyžaduje. To je u každého žáka individuální a je to i několik let, protože nejdříve ten žák musí mít něco naspíváno a pak teprve, pokud je zběhlý na jevišti a umí ty písničky z paměti, tak se můžeme někam přihlásit. Jakých dalších soutěží se účastníte? No, na celý školní rok nám stačí jenom 4 soutěže, protože bychom nic nestačili nacvičit. To znamená, je to Karlovarský skřivánek, potom třeba Hlas Česka nebo Česko zpívá a Novopatský slavíček. Kolik žáků z Upické Zušky se na tuto soutěž vypravilo? Takže na Česko zpívá jelo ode mě 9 žáků a přes 4 kola až do semifinále se dostali 4 žáci a do finále jenom Valérka Vylíčilová. A my už se také těšíme, až uslyšíme Valču zpívat. Přejeme mnoho pěveckých úspěchů i ostatním žákům základní umělecké školy. Pro televizi je S. Renata Galuščáková. Je můj Bob.